Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dnešní díl, jak si můžete za mnou všimnout, se bude týkat iBuffu. Montáži podvozku iBuff Portline na mojí šesku. Chtěl bych teda hnedka zprvu poděkovat i za Lukáše společnosti iBuff Česká republika a tím spojeně teda i BSR Česká republika, že nám poskytli vlastně tadyhle ty dvě sady pro naše auta. Jelikož oba dva máme podvozek DCC, což je Dynamic Chassis Control. Mám dojem, že to znamená to zkrátka, prostě si přepínáte režimy jakoby tuhostně stavitelného toho podvozku. Takže my jsme delší dobu řešili, co tam dáme. Chtěli jsme vyzkoušet teda pružiny, takže iBuff byl tak hodnej, že nám poskytli obou dvou pružiny a řekli jsme si, že na to uděláme takovou jako recenzi, protože vždycky já jsem teda měl jako stavitelný podvozky. Potom na Passatu jsem volil jako takový kompromis jako pružiny a bylo to jako dobrý, poměr cena výkon a hlavně ta funkčnost, jako aby bylo zachovaná na tom autě, tak to bylo dobrý. Nicméně já to auto chci položit jako asi níž, ale uvidíme, mělo by to jít tadyhle ten, na tom GTI, co máme, tak by to mělo jít o 2,5 cm vepředu a o 2 vzadu. Takže uvidíme, kolik to bude ještě, jako jestli to bude reálný, to, co oni tam píšou. Možná mě napadlo, ještě jsme to mohli stáhnout dolů a změřit vejšku, o kolik si to fakt to jakoby sedne. To jsme ještě mohli změřit. To mě teďka jenom napadlo ještě, jenom takový ten, takže to by se mohli udělat. Natáčím zase jenom sebe, takže tady máme, jsou tady pružiny samozřejmě, jsou tady dorazy, takže si k tomu stáhnout týfy, že jo, aby jsme to mohli zapsat na to auto. Tady máte v té krabici odkaz, takže na základě tohohle z toho tady je link, můžete si to zapsat do techničáku. Já se jenom trošičku obávám toho, jestli mi to snížení bude stačit. Protože já už mám teda koupený kola na to, kdo sleduje Instagram, jak Coolnaworks, tak můj, tak už určitě víte jako značku, kterou jsem pořídil těch kol. Ještě to nebudu prozrazovat úplně, ale bojím se toho, že když tam dáme ty pružiny ve finále, tak ty kola jsou dělaný na auto, který musí úplně ležet. Uvidíme teda, co, jak to dopadne. Tak co, Lukáši, těšíš se na to? Zadek bude jednoduchý, ne? Zadek je jednoduchý. Tak to když tak zvedni, tak můžeš ukázat, co je potřeba tam povolit. Jenom v rychlosti. Projdi si to. 2000 years later. No, tak nám ukáž tady na přední. Takže to musí přesunat kolo nejdřív. No samozřejmě. To by chtělo. A já, protože se s tím nechci nějak srát, tak vyndám celou těhlici, sundám brzy, rameno, spojovačku, vyndám to celý s tlumičem, sáhnu to jenom. A bude. Přehodím, nasadím, to samý druhá strana. A tady nahoře to je... Tady to drží na třech šroubech, tady pod tím, viď. Tady takhle. Tamhle lehce to jde vidět. Jo, jde to vidět, tak dobrý. Takže tady tři šrouby, tady... Někdy to jde sundat, aniž by se sundali stěrače, někdy to sundat nejde. Aha. No. Záleží, jak kdy to jde povolit. No, takže vepředu to je teda... Tady celou ten... Jo, celou jo, jasný. A vzadu je to jednoduchý. A vzadu je to jeden šroub, ne, tuším. Vzadu se jenom vykloní to rameno. A vyndá se to, jo, tady dlen si šroub, takže ten se odšroubuje a vykloní se to rameno a vyndá se to a vymění a je to hotové. No, takže to bude rychlovka, ne, tak co, hodina? 10 minut, hele, je 16.25, tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Takže si to takhle stopneme. Jdem na to. Ještě teda dokonáváme měření, tady to má 66,5 vepředu, vzadu. Tady je to vysoký, ale tady to má 69. No, tak teď se do toho teprve pustíme. Tak tohle je ovšem profi. Jenomže tady není zatočený kolo. Chceš ho zatočit, jo? Ne, že mi to odřeš, ty vole. No, to je možný, že ti to odřu. Ale mně to je jedno. To je moje, to není. To je pravda. Ale ví jak na to, hele. To je správně.
Profík, fakty. Takže teďko stabilizátor. Stabilismus. Tak připadám jak podržklíč tady, hele. A ty jsi? Jako jo, jsem, no. Kluci to dělají všechno za mě, tak je to dobrý. Teď a musíš pomoct. Já ti pomůžu. Velice rád. Tak co mám dělat? Ale s tou kamerou se sem nevejde. Tak to nevadí, já ji vypnu. Takže, nám se tady objevil trošičku zásek. Nejde tady pomluvit na tom čepu. Matka, ani za boha, takže to jsme se trošičku zdrželi, tak Lukáš říkal, že to odřízne, no, že to fikne. Fikač, prostě. No a potom teda, tady to jsme dělali už na druhé straně, ježiš, ono to neostří. Tady na druhé straně u toho stabilizátoru teda, tam jsme to povolili jako trochu a potom hvězdičkou tady a tím, no, tak. To by mělo být všechno, co si o tom myslíš? Beach boy. Je to fajný. Tak co, Lupi? Bude to dobrý. Bude to dobrý. Je tady šéf. Je tady šéf, přijel pan ředitel. Ajajaj. Bude průser. Pan ředitel. Jak? Ty máš otevřený okno, vole? Jo, ty jsi mi nezavřel okno. Nezavřel, no. Takže předek máme připravený a jdeme to hodit na auto. Takže předek máme hotovej, teď se pustí, nebo Lukáš se spíš teda tady pustí, do zadku. To zní docela blbě. Takže, no, hlídám to. No, už to je dobrý, dobrý. No, už je volný. No, takže tady si to takhle vyběsíte, vyndáte ho jeden šroub a vyndá se pružina. A je to. Vymění se tamhle za tu, dá se tam doraz, ne teda doraz ten. Jak se tomu říká, no, ta guma. No, je to takový doraz, no. No, tak uložení, no. Uložení, no, nějaký pružiny. My jsme to nazvali teda. Doraz to není, to je píčo. Víš, tady jak je seklej, ty vole, ten nárazník. No, to bude hezký. Červený, viď, na bílý GTI pružiny. No. Jsem na to sám zvědavej, jak to bude ležet, o kolik to půjde. Co to je? No prosím. Tady už někdo zkracoval. Nechtěně. Bůh? No, Bůh zkracoval. Takže jdeme vám to tady změřit, ale jak se to spustilo, tak první poznatky jsou, že to auto je teda níž. Nedokážu říct okolik, ale možná to bude i dobrý, tyjo. Možná to bude i dobrý. Sedlo si to ještě to změříme, ono samozřejmě to chce s tím něco najezdit, aby si to pořádně sedlo. A uvidíme, no. Já si myslím, že to bude cajk. Možná i. Hele. Teď nevím, kolik jsme měli tam, ale to bylo 69, ne? To bylo. Já bych taky řekl, ne. Tyjo, tak to je vodu stavku. Počkej, já si kouknu do telefonu. No, vůbec 69. Ještě to jde. Tak to bylo 69, tady je to vidět. Takže, ještě jestli si to sedne, tak to šlo 69, teďka je tady 65. Níž ještě.
tak to máš vodost, jo, to šlo. A předek? Ten byl kolik? Ten byl 65, ne, mám pocit. Jo, 65 asi, no. Tady mám 66 a to je předek. Ten předek. Ten byl, hele, 66,5. 66,5 a teď 63, ale máš to na křivo, takže tady někde, to dej. Jo. Máš to na křivo. Tady je to takhle. A nahoru to dej, kolmo. Takže 63 teď. Takže to šlo o 3 čísla. Že to možná bude akorát? Co si o tom myslíš? Já myslím, že dobrý. Tak jo. Jinak? Ještě vám teda natočím, já to nechám bejt teďko. Potom to změřím, ještě to dáme na Lukášovo auto a natočíme vám nějaký naše pocity. A řekneme si, co a jak je dobrý, co třeba nebude, ale já si myslím, že to bude cajk. No. A ohlásíme se vám, já nevím, třeba za týden. To si myslím, že bude dobrý čas na oskoušení. Jo. Souhlasíš s tím? Tak jo. Jinak dnešní díl teda byl spíš Lukášů. Ten vám ukázal jak na to, takže mu můžete poděkovat, můžete mu rozpanovat Instagram. No a... My se vám teda ozvem oba dva zase za týden. Ale pro vás to bude vlastně za chvilku v tom videu. Takže pozor. Ne za týden, ale... Za okamžik. No takže párci, máme tady zhruba o 2 týdny později. Můžete si všimnout, že jsem zakryl kola, protože už tam mám nový. Takže to měření nebude úplně jako tak, jak by mělo být, ale zhruba pro porovnání. Trošičku si to sedlo, ještě samozřejmě tou jízdou, já nevím, najel jsem nějakých 150-200 kiláků, dejme tomu. Teďko tam jsou teda 19. Takže to opravdu to měření nebude úplně, jak by to mělo být. Plus ještě jsem si všiml, když jsem to stříhal to video, že my jsme tím autem nepopojeli, takže to bylo o nějaký centiák ještě vejš, ono si to vždycky sedne, když to jede z toho heveru, tak o nějaký centiáček si to, když s tím popojede tam a zpátky, tak si to sedne. Což jsme neudělali, takže si odešlete ještě třeba zhruba centiák. A teď můžeme změřit tady ten zadek. Takže ten má s těma 19 64 bez nějakého milimetru zhruba. Takže tak. Záměrně jsem jako schoval ty kola, jo. Můžete mi třeba napsat do komentářů, co si myslíte, že jsem si pořídil za kola. Já už jsem to teda dával jako na Instagramu to proběhlo. Patroni už to vědí, takže můžete zhádat jako no. Možná to už propálím do té doby, než to vydám to video. Tady je to nějaký 60, kolik? 62,5, 62,4. Takže za mě jako tou vejškou vzadu by to mohlo být zhruba tak o centiáček ještě níž. Pak bych byl úplně spokojený. Aby to bylo taky jako na stejno, tamhle ještě větší mezera, než bych si představoval. Ale jízdní vlastnosti se o dost zlepšily. Je to tvrdší to auto, je to sportovnější, nehejbe se to tolik do zatáček a hlavně se zachovala ta funkce toho DCC, což je Dynamic Chassis Control, jak už jsem říkal, a můžete si to přepínat, což byla jako s Lukášem naše priorita, aby to zůstalo zachovalý, tadyhle ta funkce, a je to nejlevnější možnost, jak to auto snížit a jakoby, aby to dostalo nějaký sportovní nádech za málo peněz. Protože ty stavitelné podvozky třeba od KVčka nebo BC Racing, tak s tou podporou toho DCC stojí jako kotel docela. Takže to třeba do budoucna se k tomu odhodláme, já bych to určitě chtěl zachovat tuhle funkci, když už toto auto má. A funguje to jako zatím skvěle, opravdu má to takový sportovnější nádech. Já nevím, co by si ještě řekl, jako... Já si myslím, že jsem k tomu řekl jako asi dost, všechno, no. Ale každopádně, kdyby se měli nějaký otázky nebo něco, tak nám to můžete psát na Instagram, na Coolnu, a nebo tady do komentářů. Já se budu snažit na to odpovídat, nějaký poznatky, tohleto. Já jsem teda jezdil už na snížených pružinách na Passatu a je to opravdu takový kompromis mezi tím, aby to vypadalo dobře to auto a aby to fungovalo.
Protože přece jenom, když tam dáte to stavítko nějaký levnější, nefunguje to úplně tak jako dobře. Když to auto má nějaký výkon, je potřeba, aby to fungovalo dobře. Ten podvozek na tom záleží, myslím si, v těch zatáčkách a tohle se to poznáte jako dost. Protože to auto dosahuje nějaký rychlosti a nechtěl bych to ponechat náhodě, abych tam dal nějaký špatný podvozek, aby to pak bylo neovladatelné. To bylo asi to, proč jsme volili i tohle, že už to stálo tak jako hodně peněz a tohle to bylo jako nejschudnější řešení, aby to šlo dolů, abych já tam mohl dát tadyhle ty kola a zůstala furt jako ta ovladatelnost a ta použitelnost toho auta. Samozřejmě některý z vás budou psát, proč to nedám na vzduch a takhle, protože to stojí kotel. A myslím si jako, že řezat do nosníků takovýhleho auta, aby to šlo co nejníž dolů, je úplná hovadina. Protože já si to auto chci, nebo takhle, v mojem jako použití, na co já to chci používat, chci se svíst. A ne potom řezat do těch nosníků, kde si myslím, že je ohrožena jakoby ta bezpečnost toho auta. Protože přece jenom je to nějak vypočítaný a takhle, ale jako šoukára, proč ne? Ale momentálně jako to auto chci mít použitelný, abych se s nimi užil. Takže to by bylo asi všechno pro tohle video. Sledujte Kulna Works na Instagramu. Sledujte mě, Lukáše. Ještě jednou mu děkuju za to, že mi namontoval podvozek. Já jsem se s tím vůbec nemusel de facto štvát. Stihli jsme to, kolik jsme říkali? Hodina 15 minut. Já jsem to nestačil ani, nebo jsem se na to nespomněl, jak to... Bojte ručka, viď? Musíš trénovat. No hele, ukončíme to, mějte se hezky, ahoj, příští týden.